Ahoj přátelé, tady je Albi a vítám vás u 7. dílu ze hry Grounded. Takže máme zase ráno, nám to ještě krásně svítí ta naše lampa, asi letí od tohle pohledu. Tak a zasneme, vypadá to nějaký asi, že to je nezničitelný. A tenhle tak se kyně zabil, asi tě kyně uvařím. Stůj, ufadě nebo ohni tady, a kde seš tady, dobrož. Tak brůčka si uvaříme, takže já jsem v noci trošku i upravil ty čestky. Tak jsem si tam si udávat jídlo zatím teda, no, takže zapálíme, hodíme tam tohle maso, tak. Jinak jo, vyrobil jsem si možná na čtyřce, když si vezmu do ruky, takhle z těch ostnů, z toho bodláku, jako nějakou klebu, tak uvidíme, jak to s ní půjde. Dneska trošku, a třeba tu podlahu, no, ale jak si, nevím, jaký mám vyrobit, něco asi chtěl ještě analyzovat správnýho. Trošku se dám, podívám se k tomu robotovi, co tam jako dává za questy, nebo jak to funguje, potřebuji se rozhodně cestou někde napít. Aha, už je opečený, jo, to je rychlost, dobře, tak to asi, já to mám vlastně na 6 sníme. Tak, nějaký bandage jsem si přidělal a tak, mám i vlastně lopatu už udělanou, to bych možná zkusil. Potřebujeme na něco, tyhle, nevím, jestli to podzemního červa nějak vykopat, nebo nějak ho zabít, a už se vlastně dělá pěkně, no nic, já asi už tady mám všechno jinak. Prázdno bych měl mít, všechno bych měl mít sebou, zkusím nějak něco objevovat nějaký nový ingredience, suroviny a tak. A jak jsem říkal, že půjdem. A půjdeme, teda. A nemám u sebe něco potřebovat, ale zadno rozhodně potřebuji napít, takže když se vydám takhle. A tak nějaký justy tady úplně nevidím, ale nějaký backpack ještě, co tohle? A jo, to je nějaká laboratoř u dubu, dobře, tady je něco, nějaká plechovka, tady je nějaká plechovka. A dobře, zkusíme jít tím směrem, chci vlastně k tomu robotu je vlastně, že jo, takže prostě tam, no, za brouku to už úplně teď tak nepotřebuju, potřebuji pít. Prostě někam, jako byl se s nějakým backpackům, jasný. Jo, jinak vlastně, chtěl jsem si ještě, mám tu u sebe, jsem se tam nevyhodil, jo, mám to tady. A to paraplíčko takhle a mělo to tady nějak fungovat jako padák, když skáče z větší výšky, já zkusím přes shift, jo, dobře, zkusím to vzít, wow, co se je. Já zase zabíš to brouka, a dobře, já mě zajímalo, co něco se s tom ravencem, zmizel mi tady nějaký speciální označený, nevím, jestli mám zabít nějak toho ravence, něco z něj dostanem taky. A zkusím to jedno po jednom skočit schválně s tím paraplíčkem, jo. Shift, a, dobrý, to moc, dobrý, já jsem úplně nezvládl, to je moc malá výška, tak až narazíme něco většího. Nevím, ale jsem zkusit. No tohle píce mi nechce. Jestli mám zkusit, jo, tam ten justý vlastně, pravda, tam bych se mohl podívat. Když mám tady tu spike, tady tu bostnatou pálku, možná to s ní půjde líp. A když na ní kliknu, uvidíme, jo, tady. Je už je docela dobrá třeba proti tomu kladivu. A dává hrozně víc damage. Měl být asi rychlejší, třeba no, žíznivý, no já vím, ale nevidím tady jedinou kapku člověče, chlape. Nevím, co s tím budem dělat, Maxi. A tu hnusnou vodu se pít nechce úplně, to vás dělá žíznivýho. No je to, no dobrý, počkej, tady vlastně juice, asi rozlížím, jak to porfám, to bude kapka nějaká, ty, to mě naštvalo, kdyby ne. Zrovna ještě potřebuji nejvíc. A kde to je tady? Nic jo, tam nevidím něco nahoře. Jo, je to nějaká věda, ne? Nebo co to je vlastně? Musím vidět v tom jezírku teda, tak já nevím, jsem ho sbírat, asi jich měl. Jako, ale kapka opravdu žádná, jo, to si dáte se na do země teď. Žádná, zkusím nějak vyšpát, proto, co tam, no i když, je, hele, tady nějaká, dobře. A dobře, asi ještě jednou, to je nějaká nekonečná kapka, a i když vyšplhat, no. Možná potřebuje se na to vyrobit, asi se tam dostal nějaký žebřík nebo pro vás. Protože nevidím zatím cestu tam, no jak se asi na to vyprdneme, jdeme dál k tomu dubu. Jdeme zhruba tam. A pitej na jeden, teda jsem zdravej, tak teď si můžeme něčeho pustit do vážnějšího. Tak, ty základní věci zatím zbírat nebudu, těch máme asi dost, si myslím zatím. Zkusím vyzkoušet tohle, no něco s tím baci, jak to funguje. Každý já se na to méle, mílí, že jo, i v tom 7 Days to Die, a to by asi úplně nechytím. Já bych chtěl asi nějak zkusit. A já nepotřebuji zatím úplně. Když něco se z toho bude dělat, na nějaký ty bodky, no co to bylo, ale nevím, jestli na pavouka si s tím úplně troufnu. A berušku, no, nevím, autosave zrovna teď, doufám, to nějaký ten nastavený čas zrovna, a nejde kus masa náhodou. Zkažený, a no, vlastně hodně to zahrádku, já se úplně seberu vlastně, to bych taky mohl průbnout, na nějaký obyčky, nechci, že mě sežrat. Asi nebo,
Ten bod žádné, myslím, co beru škody, já se chrápeš. Snad ještě bacím. Už to zkusím něčem menší, možná ježíš třeba na tom ravenci. Jo, tamhle to se pomrknu, co to je. Já nebudu takový srap jako minule s těma paukama, když nějakýho potkáme, tak prostě ho potkáme, nějaký oříšek, dobře, seberem. Jo, tohle jsem chtěl nějak, já nevím, jestli to má nějak bacit, když se tomu třeba sekeru, tak to asi úplně nepůjde, ne? Nebo co s tím, nic se neděje, jasně. Vlastně nevím sraby, ale zase, abych tady neumřel zbytečně. Au, když mám takovou parádní výbavu už. Dobře, dělej něco, hele, zkusím dělat aspoň, zkusím dělat něco vykopat, místo tohohle, tak. A to se zmizelo všechno někam, to je nějaký, hele, mravenec, to bych jedno podruhé, ty vole, to je mraveniště, nebo co to je tady za dělu, to není nějaká, to je tam, kam jsem les minule, to je nějaká jiná zase, no, nechci to zjišťovat úplně do detailů. Dobře, tak když nevidím to mravence, tak musíme nejít doutočit na, dobrý, když se nezase, ty vole, když se nezase knulo všechno, hele. Já vím, že jsme kámoši, ale tady máš jednu, ty vole, to, no a tím tě vůbec. Joj, jo, něco z ní máme. Kaž, to je všechno, to tak rozpadneš a nic už. Jo, ale nějaký, jo, dva party jsme dostali z něj, jo, dvě části, dobře, no. No, mšice, buď rád, mě takhle život tady před mravencem. Jo, asi už nic jiného. No, dobrý, tak party jsme... Prásk, byl jsem tě. Jo, dobrý, paráda, tak už mě obtěžujte, svůj ty vole, ale... Kaž, jo, paráda, taky něco potřebujeme. Další maso, a další mravence. Zkusíme to ještě jednou. Nějak líp. A sakra, když se trefím. Stůj, kámo. Tamhle ten, no již, no tak vlastně dej víc už, tak to ne. Když si pomůžete, to už by nebylo dobrý asi. Já chci si sice tady to zavěš teda. Jak jsme zkusili tohle, jo, ještě ty červy jsem chtěl zkusit. Takže možná bych, když nějaký potkám, kažka je prádnička, zkusím nějak vzít lopatou, no to někde byl, ale... Oříšek by se mi taky hodil, to je jasný, další foraty, už jsem všechno snad sdělal ty věci z něj. Co to je teda, to je, jo, to je nějaká zahradní lampa, něco takového, ne, určitě. Možná bychom viděli v noci, jestli to svítí nebo ne, o, to ještě je tam míza, a myslím, že to mám dost momentálně. A někde tam mám baťoch, jo, to je ta červí, ne, červí. Pavoučí, no, jsem chtěl říct jasně. Jo, tady toho je, ty vole, nevím, jestli tohle půjde pavouk domů třeba nebo ven zrovna, ale není úplně ideální místo, co jsem myslel, no dobře, zkusíme tohle, tady se něco, ups, wow, hele, nějaký červ. To s tím? No se to ještě hýbe, on to živí. Ty vole, moucha, fuj, to živí. No to bacit lopat. Ne, kam lezeš? Já to musím ještě zabít, jo. Je, to jsem asi vykopal znova. Sice nějak spožděně. Jo, počkej, já ti vezmu třeba po hlavě tímhle. A teď ti můžu sebrat. Dobrý, je, paráda, takhle to funguje. Paráda, stoj, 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 počkej, kaž. Vykopneme. Zabijeme. Jo, ještě jednu. Prásk. Jo. Jo, kůži, nějaký maso, dobrý. Kolik toho ten, fuj, budem potřebovat asi dost. Tohle si teda seberu, když se válí. Nevím, na co to potřebuju vlastně. No, necháme analyzovat, uvidíme. A rychle bych ještě třeba dva, tři takhle vyňou, když to tady tohle si vezmu. Vidím se vále, ty, a já se pohybuju kolem té nory furt, pravda. Měl bych něco dělat. Teď jich tady bylo těch červů. Dalšího, prosím. Nebo ani čekat většinou pavoučí nory, asi pravděpodobně, kde to stojíme, asi vole. Přeměště bych tam nakouk, no, ale čili to přišlo, tam byl nějaký pavouk a byl mrtvý nebo něco, ne, on to nepřišlo. Jak chtěl zbýt ten ořech, ale zase, dobře, tak já to vyměním nějak, ty vole, za něco jiného, co nebo zkusím tohle na stranu a vezmu si tam tohle. Nic. Já jsem chtěl se podívat nad tím robotem vlastně, co nám dá jakoby za quest, nebo tak. Kašek snadno s pitím. No, ten byl někde tam, že jo, ještě to laboratoř. Poslouchám, jestli neuslyším pavoučka za mnou. No, tím dobrý, to se zdá, ale jako nevidím žádnou úplně surovinu, která by byla dobrá asi pravděpodobně na podlahu. Asi se nemýlím. Opravdu netuším, z čeho postavím podlahu takovou. Když těch plenků, co jsem myslel, to není, teda zjevně. Wow, něco houká podezřele, a není to nějaký radar na pavouky. Možná spíš ta laboratoř asi, že už se k ní blíží, nebo tak něco, ne? Ještě něco by mělo být tady. Tady, a rozbít už nebudu, na to nemám čas. Chci jít do té laboratoře za tím robotem, beruška, dobrý. Ta je snad celý kus se mnou a možná uvidím nějakého to
červíka. Možná i to mravence bych zase bacil, ale jedno po druhém. Já hledám tu laboratoř, ty na moment. Jo, je tady někde tvejš, dobře. Dobře, už jsme skoro u ní. Du. Myslíte, že když tou spike klabou vezmu pavouka, že mi to pomůže? To není ona. To je zase nějaká nora. Do pytla, to není dobrý. To zase je vidět. To je má být laboratoř. Oh, vidím pavouka. No, dobrý, doufám, že pojedu mu zrovna tudy. A to bych se skoro bál, že to nadé, ty vole. To je úplně si reši vědět, ale to je vážně. Ježíš, a úplně jiná, ale zpátky někde. Dobře, tak to zkusím vzít potom dobu, to by mohlo být bezpečnější. Ej, ty vole, jsi nakonec postavil domeček, ne? A ještě nevím, tady paučí nory. Kde to? Proč nevidím na tom? Nemůžu se nějak dát, abych to viděl označení přede mnou, to laboratoř, nebo ho tě nenajdu. A unese mi to listí a je v pohodě, tak to vezmem horem, dobře, to je bezpečnější. Tak co je to? To je nějaká lampa, ty, nebo nějaký včelín, ale to je malý. Pěkný, je tam nějaký kus voříšku, teda žaludu. A to je někdo měl být. Dobře, radši tudy, nevím, co je podle mě pěknýho. Ty jo, jak dlouho tam bohuje ty baťohy moje posmrtný, no a tady se. No tak to mi ho vyndej. Máte někde z druhé strany po toho dubu asi? Já jsem úplně na špatné straně totiž, nebo? Je, no to jsem se zase zasek. Dobře, jdeme dolů. Já bych tam nakouk, ale... Dobře. Jdeme srap... No je tam pavouk, no. Ale vypadá mrtvě, ne? Nebo... Ježiš, tam jich je, ty vole, tam jsou dva minimálně. Ale nebudu zkoumat, jestli jsou mrtví úplně. No to se mi opravdu nechce teď. Dobře, musím se soustředit, musím najít tu laborku. Ty vlastně nevím, jak je složitý hrát různý věci. Tak to je tady z té strany teda spíš. Dobře, já se furt ztrácím tady totiž trošku. Mě tu vlastně jakoby směřuju. Dobře, jdeme tudy, opatrně. Nějaký nový suroviny, který se dají využít, něco. Já potřebuji kopat nějaký do toho ještě. Pro jistotu. Ježíš, tady vlastně nějaká nora. Já vidím tam něco, vidím to průchozí. Já, jo, to bude možná na druhou stranu. A jak mu se to průchozí. Já, ne, je tam pavouk. Wow, pič. A tam možná spějí, třeba spí, jak můžu zabít, co? No, nevím. Já mám teď náležu zkoumat, když mám docela cený věci u sebe. Jej. Paučinka. Ty vole, tak kde je ta laborator? Opravdu. Wow. Už možná vidím, kom patří, ale on odchází, nebo? Já bych se ani mrknul, třeba si se nějak zamotáme, nebo? Ty vole, ale by ty riskuješ. Ty vole, on se možná vrací zase, já uvidím furt po očku. Wow, on jde sem. Ne, tak to není dobrý nápad, já jsem v pitli, jsem ve slepém místě tady takhle. Wow, a dobrý, je pryč, já musím rychle za ním proběhnout tudy. On mě nevšimne možná. Wow, tady paučina. Ježišmarja, no to není dobrý místo, evidentně, ježišmarja. Skočím to, no neskočím, no a jsem v řiti. Ježiš, on je za rohem pavouk, ty vole. já jsem tím prolez. Káš, můžu, ty vole, můžu si něco dělat. A zkušel jsem se krou. Nic. To ne... Jo, to je spiderweb. Zaměřu, nic, to nedělá. Dobrý, už o mě ví. Já ti nedělám nic s pavučinou, kámo. To nejsem já. Teď já neběžím domů, asi si myslím, co. To je dobrou cestou. Jesus. Dobrý, je za mnou. Je to bez pavouk. Fuj, mám úplně husinu teď, ale jak se tam ozvalo to... Do pytle, dobře, no. A on je tam další. A do pytle. A do pytle, to. No, tak dobrý, tak tomu se asi nikdy nedostanu už tomu. Ty vole, je to sem, já jsem no, jasný, no, je to někde pod tím dubem, ty vole, ale. Dobrý, on jde sem, ty vole, já jdu pryč, v podstatě. Jezírko, teď jsem ještě někde nebyl, ukáž, já se tady porozvíjím trošku. Tudu, lističky, se, že. Ty vole, tam je někde pavouk. Ty mi to unese, už mám úplně dostane, ty ve téhle hry spíš dostanete arachnofobii, ty vole, nakonec. A s tom snad lístky, že bych nějak na druhou stranu mohl přeskákat, jo, se možná obejít, dáme je kudy. A, dobře, nevím, jestli se mi chce úplně tu jít. No, tu by se asi nedostanu, nevyskáču, no vidíš, a tak ne. Dobře, tak to oběhnem. A opatrně, již, wow, a nahoru, již tak aspoň ne. Ne, dobře, tam je po... Ty vole, já to si srandu. Tady určitě někde jsem se... Umřel, ale jak jsem se jí zasekl, ten jetel, no jasně, tam pochoduje za mnou. Tu. Ne, do pytla nechci zase klej, to je nejhorší situace. Jste bezmocný. A já chci osaď pryč, dobře, tak ty vole, to je zase síť, jo, ukáž.
tady je i pavouk, ale. A tam je další, ty vole. Ah, Jesus, tak tu neprojdu, jako. Jo, tamhle, ty vole, vidíte ho, ty vole. Ah, bože. Tam někde v Forty T, ne? Nebo? No, určitě ne, to je tady daleko někde ještě. Ah, dobře, jak mám jít teda tam. Že tady pode mnou, ale on jde domů, dobrý, tak teď. Teď mám šanci jedinečnou. A tudy. Tady nahoru, šup. A jo, on se pustil samo. Ne, já mačkám shift. Co se stalo? Já mačkám shift, já jsem chtěl běžet, tam se mi spustil padák. Dobře, já jsem úplně nechtěl, to mě zmátlo. A, dobrý, pá to čistě za mnou. No dobrý, tak kde je tam? Tamhle. Jo, tamhle ten ohřelý list, no ale tam. Tam vypadá. No tak já ještě budu jít, když byl se tyhle konec. Večer, noc, všechno. Můžu jít na to, můžu si to udělat loďku třeba. To je snad spadnout té vody, už se utopím. Hele, ale mohu sám čeho napít. Když už to vidím. Nebo nějaká kapička. A nebo aspoň tohle, no, při nejhorším. Du, tak nic nevěděl jsem. Úplně nenašel, ale to je něco nakapalo. A, krom teda mraky pavouků všude. Ale my si spíš něco nový nastavení. Tak napadá, a když nějak přemýšlím třeba z tady těch chcete za rostlinu, ale to nevypadá, že jich mohl rozsekat nějak, nebo když, počkej, zkusím to chvíli mydlit. Nevypadá to. Že by se ani to nic neoznačuje, tak asi ne. Tak vážně jako, z čeho dělat podlohu? Začíná co? Zajímat už vážně, hele, už nějaký lístky z růží evidentně tady můžeme sbírat, ale minule byly pauky. Taky hodně, no, oni jsou asi všude, ty si člověk nevybere prakticky. Dobře, ukáž, pojď se brat, jasně. Květní lístečky, ahoj paučku, no můžeš projít tou sítí, jo, to jsem nečekal možná ani, já sakra. Pytle. Dobře, trošku to během tudy pro jistotu. Tady mám aspoň rozhled, co se na mě řítí, kde. Co tady to vypadá čistějiš, ale ještě možná nějaká zeďka už se kde už bude končit náš svět, ne, pomalu. Takže já jsem jen tak rychle orientačně jde na té mapě. Co je teda ta voda, tohle jo. Když se otočím k té vodě, dejme tomu, tady na kraji. Když to něco mohl vyčíst. Kaž. Jak vypadá za mnou, ty člověk, jestli furt kontrola. Jako třeba nějaký červík, ještě jsem říkal taky možná. A dojistím ze vším zkontrolovat, jo jasně, takže tady, ta řek, tady to je teda voda, tady bude asi nějaký další jezírko, dobře, začínám se orientovat na mapě. Tady bych se nějak prošel druhou stranu hrát, ale nevypadá to nějak, takže by to, ty vole, nevím, jestli můžu tou sítí můj rozbít, ty vole, ale asi pavouci nebudou moc OK, že jim dobrý, ty on sám nasponoval, viděl, ten tam nebyl předtím. Nebudou moc OK, že jim rozbím sít, ne, ty vole, asi. Něco slyším. Jestli vůbec se dá rozbít. Ty vlastně nedám pokoj, ty dokud nechci pnout, ale Spider-Web vidím, ale nic, jako, no tak dobře, zmáčknu a nic. Jako rozbíjím mě možná, nevím. Nebo mám špatný nástroj. To vezmu kladivem. Nic. Spider-Web, všude Spider-Web, a můžu jim projít, nebo já se o tom nechci úplně Já no zdar, máš smůlu, můžu tě teda tady zabít. Než na tebe, je, sorry, já tě zachráním. Pytle! Zkusím se s ním popasovat. No dobře, tak to nešlo prostě. Dobře. Jsem zpátky. Já to chci všechno, ale to bylo úplně cený věci samý. Já jsem úplně nahý ze vším zase do pytle, kde je ten baťuch. Já to chci zpátky, to je to daleko. Jeden, druhý, ty vole, to páš treka, tam už nedojdu, kolik je, 3/4. Dobře, když jsem já na sák označení, abych tam šel. Vyšel správně, nemusím prostě jakoby směrem tudy a pak rovně. Jo, vidím ten baťuch, jasně, dobře. A do pytle, no, tak já jsem vidět to síť, ty já se nemám nějak tam zabývat moc dlouho. Další smrt do naší zdi úspěchů, no. Spíš neúspěchů ve hře, ale tím jsme pádem jsme úplně nic dneska neudělali, protože jsem nic nevyzkoumal. Chtěl udělat tu podlahu. Navíc jsme u všechno přišli. To, co jsme měli a nešli. A dobře, tady vidím nějaký ten laser, doufám, tady nebudou nějaký nepříjemnosti.
Nemám z hola nic. A tam si fakt doběhnout, sebrat si to a jít prostě zpátky domů už. Maximálně dát někde vyzkoumat ty věci, co jsme našli. A možná pak si bat si nějaký, jo. No, máme nějaký jídlo nazbíraný. Myslím, že tam něco je, nějaký maso. A ty vole, no ale... ne ty vole! No, tahle hra prostě ne, ta mi nedá pokoj chvíli. Nech mě, já si jdu, ty vole, nemám nic, já jsem tady jako v džungli, ty vole. To je odvaha jít z holou prdelí, ty vole, proti pavoukům, ty vole, no, sice vím, že umřu, ale... No, tě zkusil, ty vole, to se nedá, ty vole, ještě jsem zkusil si vzít bandage, že mi to uzdravilo, ale... Nestihl jsem všechno dělat zároveň. Co to je tady za sestavu kapek? Au, co to bylo? No to je furt za mnou, aha ty vole. Jsem neviděl alert. A do pitle. Tak to asi chcípnu, ještě jdu domů baťohu, anebo tady už budou ty pavouci, no suchá tráva, to ne... vidím jeden pohyb. Neznačí úplně nic dobrýho, a počkej, já se vůbec dostanu na tu druhou stranu. Je to za mnou, mimochodem, nejde. Dobře, opatrnějiš, ty vole, jsou všechno hýbe, mravenci, a ty jste zabili. Maso, nechte si ho, já mám jedinou starost se dostat bezpečí pro můj back a zmizet. Počkej, dvojitý V, když tak si musím pamatovat, že musím rychle zmáčknout, tudy to nepůjde. Možná tady bych to mohl přeskočit. A jo, asi. A rozlížíš se dlouho, jak to tady vypadá. A dáme jeden pavouk, já trošku zkusím nějaké spíš oběhnout takhle vzdálenějiš. Tady v tom kraji u té vody moc ty pavouci nejsou, no, ale zase nějak vrátit, ty vole. Doufám, že tam nebude bloumat zrovna někde. To by mě fakt na krk. A kolik je hodin, už bude docela fakt mraky, no, měl bych jít domů. Dobře, nechám si dobít staminu, nějak se tam přiblížíme, rychle se bereme a mizím, no venkam, nějaký unikový plán. Skočím do vody, myslím, že tam tam pavouk půjde. Dobře, beru si to, ty vole, on je zrovna tamhle, a ten baťoch je tamhle, no, tam zrovna k němu jde, no dobrý, tak si mě hlavně nevšimni, ty vole, kámo, počkej, já se schovám trošku dál od tebe. A dobře, běž si na druhou stranu, běž, běž. Na sluníčko ještě nezapadej, potřebuji světlo, nemám točku nic, dobře, teď. Dělej, mám na druhou stranu. Je, tady leží, já uvidím, dělej, než přijde. A jak se dostal na druhou stranu, nevím vůbec. Tohle a dvojitý V, dělej, šup a mizím. No, dělej. No, já bych tu síťku se rozbít, ale ne, nebudu ho sem už tahat, ty vole, hlavně. Počkej, já si připravím do ruky rovnou tohle, kdyby náhodou. Mám jít zpátky, jak jsem přišel, nebo kolik mám jít zpátky, tu nevylezu rozhodně, takže musím rychle konat něco. Musím tady dlouho bloumat, než bude upát mat, ty vole, to je docela akční tohle pro mě. Tamhle a někde pak tam končila ta ohrádka, tam to bych se mohl protáhnout. Já jsem tak rychle podívám na mapu, s nějakou tady je polní stanice, nebo asi až tady u mě doma, dobře. Poběžím prostě domů a zaběhnu ty polní stanice s tím, co máme novýho. Ukaž, co máme novýho. A tohle můžeme rozkonat, tohle. A akorát tři věci, na co to bude nabitý, dobře, akorát. Tak už ty vajouci domů dneska. Už to bylo dneska moc bloumání. A točku ani toho zatím nebudu snad radši. Já se moc neupozorňuju a vypadá tady, nebezpečí, oh, dáme mravenců, ale nebudu vás nějak tam rušit, kluci. Máte tam nějaký boj a navíc tam pavouk. Dobře, tak teď už takový poslední úsek, jo, nebezpečný. Tak tomu robotovi nakonec, ty jako vždycky dopadá, já si vždycky něco řeknu, že udělám v té epizodě a nakonec se na to vůbec nedojde, no. Možná jako nějakého toho červíka bych ještě vyňoup. Počkej, já neměl jsem ještě, počkej, co to je grab, jo, to nemusím zkoumat. Tohle je mravence něco, jo, tady jasně, dobře. To bych taky možná ještě zkusil nějakýho zabít. Ale tamhle to leze, tak to zkusím nějak, počkej, lopata je na jedničce. Je, to zmizelo, kde to je, Andry. Jo, takhle vyndáme a ne, pětkou ne. Tímhle umlátíme. A dobře, tady máš ještě jednu, tak. A já jdu jakoby domů aktivní výzkumní stanici. Je, tady mám označenou vlastně, pravda. Jako tulpa jsem si označil radši. Ještě kdybych klidně nějakýho našel červíka, tak bacím, ale... Nevidím. Tam tadam, šice, potřebuji něco k jídlu. Ale já možná mám to dost. Jo, tě mám ty masa, vlastně jsem koukal. Napít bych se, ale jsem docela... Naplno, že bych se jednou netrpěl žízní celou noc.
Nechci věřit. A sakra, teď jsem se zle zašprajcu něco. Jsem se řídil k těm hubičkám tady. Inventory full. Už nemám žádný slot volný. A jo, ty, to mám všechno pro boha, dobře. Wow. Já nemám to paraplíčko, očky, kež. Jo, moc mi to neoblíklo automaticky, jo, to je škoda. F. F. Glider, no, nevím, jestli mi to dá přes F. Něco mi chybí tohle. Tak, a co je tady to weekend? Jo, tam ještě tam. Jasně, tak, zkusím to paraplíčko. Počkej, zkusím z tohoto pohledu, ať je to vidět trošku. Takže... Běžím, zmáčknu shift a letím. Je, já můžu to pilotovat. A jasně, máte nějakou dobu trvanlivosti. OK, dobře. A tak jsme si vyhráli, dobře. A, dobře, já možná vytáhnu torčku, ať něco vidíte, tak už je to bezpečnější přece jenom. Tak, doufám, že mi vydrží nějaký čas ještě. Běžíme, běžíme, chci to rychle vyzkoumat. A nevypadá to, že bych si to něčeho mohl dělat, hele, takže bych se vzal sebou. A dobře, mohl bych. A co, o čem jsem teď mluvil, že jsem sebral tu plenku? Au, tady je to děura, tam ne. Jo, že z ničeho nepadá, že jsme dělali z toho podlahu úplně, co jsme dneska našli, já nevím, podlaha asi nebude prostě. Takže, prosím tady vyzkoumat. Co můžeme z tohohle? Smutný station, jo, jakože z toho děláme, aha, dobře. Se z mravenčí části, nějaký ty kadla, nebo nožky, nebo co to je. A židle a nějakou klavu můžeme z toho dělat, jo, dobře. Kůži. A ten smutný station, tak bych mohl ještě spíchnout vlastně, jestli teda vůbec bez nějaký brýle, dobře. Vlastně nějaký obličky, OK. Ale ta podlaha to teda nevím. A co s tím? A dameček, čekej, jak tam běhám, tudy někudy. A no tu podlahu opravdu nevím, no. Už jenom jen nabídce, čeho by si ji udělal. Tak jsme doma. Co to je brouček? A si tě zabiju a upeču. Než mi utečeš, počkej. A tohle to tady vyhodím. Napálíme. Tohle zkusím vlastně ubé rozsvětla. No, ale postav ještě na té straně aspoň. Dobrý, není rozsvětla. Stůj, pojď sem. Třeba večeři. Teď já mám masa dost vlastně. Protože zabijím, jsem zlej na něj. Tak, nevadí. Ups, něco upadlo. Je, vlastně nevejde už, jo. A do pytle. Dobrý, jak on asi chvíli zůstane. Tak. Ne, nějaký maso bych mohl rád pít rovnou. Ne, grab, tak z toho graba zkusíme napít tentokrát něco z toho červa. Tak, zbytek vyházím tady. Až, ne, očkej, přes R, když tak rychle, když se ještě jídlo dejme tomu. A asi tohle tam zahrneme, hubičky. Takže tady mám steak 10 další, nevím co, jo, zkažený maso, jo, to jsme taky pak mohli využít na ten, tu zahrádku prvnou, pravda. A bendič, to je všechno, co potřebuju. Další zkažený, to už mám tolik. Dobře. To využijeme tu zahrádku, teda potom celé části, teda. A jo, tu židli, nebo co to bylo vlastně, jo, tu klabu z toho, ty ořechy tady. No, já si, ježiš, těch už mám koukat dost, tak, už se uklidili. Už to hotový. Grab roast, OK. Zase blbě, ale tam určitě někde pod sedmičkou, jasně. Mňam, tak. A, co to děláš? Nech mi to. Ty vole, hej, co s tím děláš? To posunu úplně. Hej, co to je tady? Ty vole, ježiš, já nemám zase zbraní. Čím tě vezmu čtyřkou, že seš. No co ty vadíš, těž potom broukovi. Kde seš? Ah, tak tady máš. Co je tady za dálnici, ty vole, klídek hoši. Kolik vás tady, abych ti zkusil. Trouble, já ti udělám trouble, počkej. Nech mi to, co to je, to se peklo moje maso. Zahajit to, nech to je moje. Ty vole, nás tady asi víc, co už tak vidím. A do pytle, to není dobrý nápad. Osmičku. Wow, jsem někam spad. Jste. dobře. Sakra, mám šetma jak pytli. Třeba se nějak domů. Sakra, jsem zase spadl nějaký špatný díry. Ups, to bylo. Když jsem tady najdu nějakou kapku vody. Asi ne. No dobrý, tak já zkusím vlastně do Smoothie Station.
Jsem vlastně něco bez toho mravence. Asi něco. Jo, ne, to jsou ty páry, co už jsem měl asi. To jsem... Wow, on je tady. Mráčenej, dobře, musím vzít. Ty vole, tady další. Další. Ty vole, to se neubráním, ty vole. Pojď. Pojď. Snaží do palice. Jasně, ještě jednu, jsi mráčený asi. Dobře, ještě jednu. Dobře. Šup, seberu to ještě, bych měl vidět jednoho, ne. Head, mám jeho hlavu. Wow, to je broke. Dobře, tebe nechám jít. Ty vole, další. No to jsem asi neudělal, protože se budu celou noc mydlit s mravencem, jo. Pytle, ať už si ty bitky žádný nevšímá. Nechá mě bejt, no dobře, aspoň ty vole se vždycky rozpadne. Hand party hlavu, aha. Tyhle věci, no tady je kus ničeho ještě. Co to je mrtvý. Dobře, tak jako necháte mě. Chci pracovat, ne, nenecháte. Ty vole, kolik vás tady je a budete všichni po mně. Já jsem asi přišel právě o bydlení. Doufám, že se tam perete. Ty jo, hej, co vy tam děláte? Co to máte? Co jste něco neukradli, doufám, že jste zabili toho brouka. Já nevím, jestli už mě budete všímat nebo ne. Tu tam tančit nad tím masem, ty vole. Dobře, no. Já každopádně asi už se s vámi rozloučím, že už je dobrý pát, že už jsou v cejku. Protože ty vole, tak co je to tady za party, ty vole? Běžte odsaď všichni, jo? To jsem si postavit nějaký plot, nebo? Jo, tady ještě kus toho mrtvýho, zase. Doufám, že to jsem nebyl, já on umřel sám tady na ohni. A běžte prý, asi s vámi necítím úplně ideálně, takhle. Ty vole, se já to srandu. No já se s vámi rozloučím, určitě už asi nic neudělám zjevně. Tu smoothie station se necháme na zítra, budu spíš zase doma něco zkusit craftit a tak, ty nové věci. Zkusím tady asi nějak oplotit, aby mě tady furt, ty vole, nevím, běžte pryč všichni. Aby mě tady neobtěžovali, takže pokud se vám dnešní docela akční díl líbil, tak dejte like, okomentujte, sdílejte, začněte odebírat, pokud tak ještě nečiníte, mrkněte na Facebook nebo na Discord, nově jsem založil, můžete se přidat naší komunity a komunikovat čile se mnou a s dalšíma odběratelema, takže fakt moc díky za sledování a já se budu těšit do dalšího dílu ze hry Grounded. No a tady a to muset nějak vyřešit tady ty návštěvníky. Tak se mějte, ahoj.